V tom posel míru přichází a vlajku nese na tyči. Bajazít na něj pohlédne a pohrdavě zakřičí. Stůj, co chceš? My? Chcem jen mír, aby ustaly už sváry. Náš kníže chtěl by odevzdat jeho výsosti dary. Pokyne sultán pravicí a už tu před ním stojí takový obyčejný kmet v prostém venkovském kroji. Ty smirča? Ano, pane. Přišel si k svému panovníkovi, aby ti místo koruny snad nedal věnec trnový. Ať s jakýmkoliv úmyslem jste přišel, vaše výsosti, dokovat v míru žijeme, vždy vás náš lid rád pohostí. Však máme-li se podrobit, pak odpustit trač, pane. Chceš na nás s vojskem udeřit, až krutá válka vzplane, anebo se chceš obrátit a zpátky na pochod se dát, a tak nám, vaše výsosti, svou dobrotivost ukázat, Ať tak se stane nebo tak, co pro nás souzeno je, my poneseme radostně, ať mír či hrůzy boje. Myslíš, že mohu dopustit, když podmanil si zem, aby se osman zastavil před teda jakým pařezem? Nevíš, co vše jsem překonal, když jsem měl v čele armád svých, výkvět všech mocných národů na západě žijících, z císaři, králi, knížaty pod křížem, na pochod se dal, aby tak čelil vychřici, již půl měsíc tu rozpoutal. Košile z drátu navlékli, obrnili se kruníři, papež s trojitou korunou i slavní malčtí rytíři. Pozbírali jaký hrom a to jen na blesk jediný, který udeřil strašlivě na moře, města, dědiny. Stačilo dát jim znamení, zatroubit na ně zdáli a tu národy západu se naráz rozhýbali. Tak pro vítězství křižáků se dala vojska na pochod a opustila pralesy i pustiny, kde není žádný vod. Zem naši sklidu vytrhla, základem jejím otřásla, až od tisíců štítů obloha modrá pohasla. S halapartnami, skopími postupovala vpřed jak les, a od mohutných korábů zachvátil moře děs. pole viděl si, kolik tam armád stálo kolik se vojska proti mně jak hradba nachystalo, když jsem ty masy uviděl a kdo by nepřátele počítal, jak skála jsem se zatvrdil a jako blesk jsem krutým hněvem vzplál. Složil jsem tajnou přísahu, že budu triumfovat a v chrámu svatopetrském pak svoje koně chovat. Ty proti strašné armádě chceš holí bránit ti svou zem? Já nesen křídly vítězství, Mám skloniti se před starcem? Před starcem, ano, sultáne. Prožil už mnoho strastí. Není to ale všední chlap, však pán v rumunské vlasti. Já ti to věru nepřeji, aby se musel dívati, jak tvoje vojska rozbitá spěněný Dunaj uchvátí. Nejeden dobyvatel už do naší rodné země vles od dob, co vpad k nám Darejos, jemuž byl otcem Histaspes. Později jiní stavěli veliké mosty přes Dunaj a mnoho různých národů zaplavovalo i náš kraj. Monarchové a tyrani, pro něž byl svět už malý, i naši zemi přepadli a půdu dobývali. Nechci se nikdy vynášet ani nahánět tobě strach, však ti, kteří nás přepadli, se v popel změnili a v prach. Chceš se tím pišně vychloubat, že rozdrtil si valité obrněné armády, které veleli králi? Chlubíš se tím, že před tebou musel i západ sklonit štít? Co jej však vedlo do boje a za co vlastně měl se být? Chtěli ti strhnout dva vříny z ocelového kruníře a do války jet pro víru je ctí každého rytíře. Však já? Já hájím svoji zem, svůj národ, chudobu i čest – a proto všechno v zemi mé, voda i keře podél cest, je mi tu věrným přítelem, tobě však nepřítelem a strašně nenávidí tě celou svou duší tělem. Nemáme žádné armády, však láska k vlasti je nám zdí, která se třásti nebude ani před tvou pověstí. A sotva stařec odešel, šumot se nese trávou, zaduní lesy lomozem, řinčením zbraní vřavou tisíce přilbic za září na zalesněném úpatí. Ze stínu lesa vyjdou na koni jezdci střapatí. Rozlehlé pole zaplní, kde pak se řadí v roje. Třemeny pobízejí v cval divoké koně svoje, až pod kopity koňskými se vznáší v prachu černá zem. Tisíce luků napne se, za zajiskří kopí pod sluncem a jako strašný příval krup z mraků létají šípy ze všech stran, kamenné střely z praků, jak vychřice, jež burácí, jak kliák jenž utluče zem. Na poli vřava bitevní vyje s válečným pokřikem. Nadarmo na bojišti řval sultán jak rozuřený lev. Stín smrti nebe zatemnil a zemi zaplavila krev marně před svými vojáky zvedá zelený prapor. Ta rozložená armáda nesnese prudký nápor. Zmatek na poli bitevním cizácká vojska oslabí. Padají hordy kočovné, padají pišní araby. Klesají s kopím pěšáci i jezdci v sedle na koních. Šípy se na ně snášejí ve vlnách hvízdajících. Ze všech stran zasahují, je tak jako severák a mráz. Vojákům na zemi se zdá, jak by se celý vesmír třás. Mírče vedl osobně do boje strašnou vychřici, jež hnala se a smetla překážky v cestě stojící. Jak vysoká zeď oštěpů s dusotem letí jízda, proráží řady pohanů a čistí jejich hnízda. Je na útěku nepřítel, ve zmatku prchá po kraji, prapory v barvách rumunských vítězně nad ním zavlají. Pod nimi vojska valí se jak moře plné pěny, za hodinu jsou pohané jak plevy rozprášeni. To krupobytí železné k Dunaji na ně dopadá a v jejich stopách pyšně jde rumunská armáda.